out loud. Why am I here? I'm begging you. Say it. Let's just... Why am I here? Because I'm a shit cop, right? I'm a shit cop. I can't do anything. Shit cop, shit cop, shit cop. Without you here to help, it would be the end. You wanted me to say that. Is that what you wanted? Are you satisfied now? I'm very satisfied, Lily. Ahoj, tady Lazy Deer a vítám vás u dalšího dílu Indie Sondy. Před pár dny vyšlo pokračování skvělé hry This is the Police s neméně prozaickým názvem This is the Police 2. Na první dobrou si tady můžeme říct, že pokud jste nehráli první díl téhle skvělé strategie, určitě vám některé souvislosti v druhém dílu budou chybět. Nicméně, není to zase taková překážka, abyste si hru užili. Hlavní hrdinové jsou tu dva. Starý dobrý Jack Boyd z prvního dílu a nová šerifka Lily, která je trošku nervózní a dosti ve své práci šerifa nevěří. Každopádně, příběh vám tady spoilerovat nechci a nebudu. Troufám si říct, že druhý díl je stejně dobrý jako jeho předchůdce. Dostalo se nám hned několika vylepšení, které si za chvilku povíme. Grafika je trošku lepší, ale má pořád stejný styl. Hlavní příběh se nově vypráví za pomocí skvělých filmečků, které tolik chyběly v prvním dílu. Opět máte na starost policejní oddělení, o které se staráte jak personálně, tak i materiálně. A ovšem, opět jsou tu klasické výmluvy, proč některý člen sboru nemůže do práce. Nebo styl řešení případu je taky pořád stejný, jednotlivě skládáte fotky a podle toho ten případ vyřešíte. Jednou z novinek je také samotná životnost policistů. Pokud si vzpomínáte, tak v prvním dílu, když byl policista ve službě zasažen, tak instantně zemřel. Přibylo zde zranění vašich kolegů, takže nutně to nemusí znamenat smrt. Co ve hře zůstalo stejné, tak je opět skvělý jazzový soundtrack. No, posuďte sami. A teď té hlavní novince. Hra se chlubí novým taktickým modem a la XCOM. I když se autoři dušují, že ho neokopírovali, velká podobnost tu je. Tento mod je dostupný pouze u některých případů a vy tak máte možnost přímo v dané situaci ovládat ty jednotlivé policisty a zatýkat zloduchy. Jasně, zatýkat ne je všechny vystřílet, i když ta možnost tady pořád je. Celkových novinek ve hře je poměrně hodně. Pokud zkousnete občas trošku stereotypní řešení případu a silně stylizovanou grafiku, která, chápu, není pro každého, tak je This is the Police právě pro vás. Díky, že jste sledovali další díl Indie Sondy a nezapomeňte sledovat Jeleny. Tak čau.